Czechurex, české vraky 2006, je název mezinárodního závodu starých aut, který měl odpoledne cíl v centru Prahy. Na start ve francouzském Calais se postavilo 40 posádek, většinou z Británie, ale pět z nich bylo i českých. Do cíle v Praze jich dojela polovina. Akce má být satirickou obdobou slavného závodu luxusních aut Gumball. Organizátoři ji chtějí zopakovat i za rok. Staré modely automobilů značek BMW, Ford nebo Renault. Právě tyto pojízdné vraky mohli vidět lidé v centru Prahy. Na Václavském náměstí byl totiž cíl mezinárodního závodu Czech Wreck 2006. Auta musí stát méně než 100 liber, což je asi 140 euro. Musí mít v pořádku všechno potřebnou dokumentaci, tedy registrace a pojistku. Závod starých aut odstartoval v pátek 1. září ve francouzském Calais. 1500 kilometrů přes Francii, Švýcarsko, Itálii a Rakousko ujela během 4 dnů také tato česká dvojice, David Pátek a Petr Žalud. Vydržel to i jejich Renault Fuego z roku 86. Který koupili za 3,5 tisíce. Mělo to výborně, jediná závada byla, že jsme si strhli stěrač, jak jsme se museli utáhnout, jinak vůbec nic jsme nedělali s tím autem. Unavený jsme, že jo, protože každý den jsme odřídili pořádnou porci kilometrů, ale jako bavili jsme se celou cestu, takže jako to utíkalo rychle. Policisté nedělali závodníkům skoro žádné problémy, pouze cizinecká policie na přechodu v Dolním Vořiči nepustila na české území některá auta. 6 vozidel nebylo na území republiky propuštěno, a to 2 pro špatný technický stav a 4 neměli doklady k vozidlu. Jedním z nich byl také vůz organizátora závodu. Chyběla nám potřeba dokumentace k autu, které jsme řídili. Ani v Praze se policisté na příjezd automobilových vraků nijak nepřipravovali. Pražská policie do této chvíle nezaznamenala žádné výraznější problémy. Samozřejmě, kdybychom je zaznamenali, byli bychom schopni operativně řešit. Žádný problém to pro nás není, neděláme žádné opatření ani žádné nechystáme. Pražané se podle organizátorů nemusí bát, že závodníci odstaví stará auta v pražských ulicích. Jejich posledním úkolem je totiž najít vrakoviště a tam auto prodat. Radka Kohutová a Karel Rožánek, Česká televize.